Tohle je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes je mým hostem Vlastislav Bříza Mladší, odborník na mezinárodní vztahy a jaderné zbraně z katedry mezinárodních vztahů Fakulty sociálních věd. Říkám to správně. Určitě. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den i vám. Host, o kterého si vůbec nejvíc lidí, mých, mých fanoušků a podporovatelů píše. To jste vy, mimochodem. No, uh, nevím, jak to mám brát, děkuji za to, snad je to myšleno pozitivně. No je to myšleno jenom pozitivně, na druhou stranu ta doba je teď taková turbulentní, dynamická, děje se toho hodně, válka na Ukrajině nekončí, naopak hm, chládne, dalo by se říct, možná. Válka v Izraeli, respektive to, co se děje mezi Izraelem a pásmem Gazy a možná i okolními státy, je další věc, která nás už iminentně zasahuje minimálně rétoricky tedy zatím a... Jak se vy na tenhle ten vývoj světa díváte, jak to vidíte? Tak nejenom retoricky. Věřte si, že ona má i přímý vliv na válku na Ukrajině. Protože právě protože ta pozornost světa je teď upřena hmm. trochu jinam, to těžiště teď leží jinde, tak ta válka na Ukrajině je upozoděna. Ano, z dvojího důvodu. První je právě ten konflikt v Gaze a druhá je délka konfliktu a určitě se i k tomu dostaneme právě to, jak někdy západní měry popisují ten neúspěch té, té protiofenzivy. Takže tyto dva faktory hrají roli v to, že ta válka na Ukrajině v tuto chvíli nehraje prim z hlediska hmm. světových vzdělacích prostředků. Takže ano, ale jinak opravdu ta situace nevypadá některá kružově, ale pořád se domnívám, že ten konflikt, který v tuto chvíli je na Blízkém východě, naštěstí, a teď to říkám opravdu v úvozovkách, zatím je lokálního charakteru hmm. mezi dvěmi absolutně nesymetrickými stranami. To znamená mezi Izraelem, jehož armáda není-li nejlepší na světě, tak patří k nejlepším na světě. Vycvičená, vyzbrojená, Bojem osvědčená a proti tomu teroristická organizace typu Hamas, což je vlastně gerilová válka. Takže to jsou dvě asymetrické války. Něco úplně jiného by bylo, kdyby do toho vstoupil například Irán. To bychom hmm. se potom bavili úplně jinak. Takže zatím to nevnímám nějak katastroficky, fatálně z hlediska, z hlediska toho, toho regionu, ale ta dynamika by se opravdu dala velice rychle změnit, protože Irán ty ambice má a to nejenom na poli, na poli taktických zbraní, ale i na poli, nebo konvenčních zbraní, ale i na poli jaderných zbraní. Takže samozřejmě to je daleko brizantnější, než to bylo v minulosti, to je pravda. Tohle všechno jsou témata toho dnešního rozhovoru. Pojďme se na úvod zastavit u té Ukrajiny, protože vy, jak správně říkáte, a myslím, že to je vidět i ve všech médiích, a i na sociálních sítích a tak dále, jako by Ukrajina už lidi tolik nezajímala, mimo Ukrajince samozřejmě a Rusy možná, těžko říct, asi jakoho. Na druhou stranu vy říkáte, média popisují tu ofenzivu špatně jako neúspěšnou, protože uh, řada odborníků, včetně vás, my jsme se tu o tom bavili minule, kdy vy jste říkal, ukrajinská armáda je v tuhle chvíli jedna z nejsilnějších, co se týče nějaké výbavy na světě, je dobře, uh, dobře řízená, má všechny předpoklady k tomu, aby ta ofenziva uspěla, ale my moc velký, velké pokroky nevidíme. Já vás doplním. Já jsem říkal, že je vyzbrojena pro, skvěle vyzbrojena pro manévrovou válku. Hmm. Ale Ukrajina se k ní nedostala. Vy jste mimo jiné taky řekl, to ještě doplním, a to je možná důležité doplnit, že oni se pokusí poprvé o něco, o co se nikdo neop, ne, nepokusil, a to je vést tu protiofenzivu, nebo jakoukoliv ofenzivu bez vzdušné nad, nadvlády. Bezdušné přesně, převahy. Přesně, jak říkáte, to jste si určitě na mě musel vzpomněnout, když generál Zalužnej právě vydělal těch jeho 4-5 bodů, které jsou zásadní pro to, aby ta ofenziva uspěla. Na prvním místě byla vzdušná převaha, dvakrát potržená. To je přesně ono. Vzpomeňte na operaci Pouštní bouře v roce 1991. Pět týdnů spojenci vedli intenzivní vzdušnou kampaň. Opakuji, pět týdnů. Hmm. Zlikvidovali kompletně infrastrukturu, velitelské struktury e, e, Iráku a teprve následně vrhli do operace pouštní bouře pozemní jednotky, které to měly nepoměrně jednodušší. To, to se bohužel na Ukrajině nestalo a Ukrajina musela tu svoji pozemní ofenzivu bojovat bez vzdušné převahy. Ale k tomu se určitě dostaneme já, ale bych chtěl říct jinou věc. E, jste říkal, že e, média popisují špatně. V situaci. Ne, to, to jste říkal. Vy. Ne, <laughs> ne, ne, tak ne, jsem, tak já jsem to jsem špatně. Ne, špatně, Půso, špatně já jsem neplnil já, tak jsem to vycítil, omlouvám se. Ono to špatně není. Tam je ale potřeba rozdělit to, co říká americký generál Ben Hodges: ta válka je multilevelová. Hmm. Ona není pouze na jedné úrovni, ona není pouze na pozemní úrovni. Pojďme si to zrekapitulovat. Ano, největší úspěchy loňského roku Ukrajiny byly bezesporu v té pozemní části. Byla to vítězná bitva o Kyjev. Byla to vítězná bitva o Černíkov. To spolu souviselo vytlačení těch vojsk té severní skupiny ruských armád, které, které, tu invazi vedly se ze severu, především z Běloruska. Následně to byla operace u Hersonu, osvobození, osvobození Hersonu. A konečně třetím největším ziskem především pozemním, z hlediska ukrajinské armády Loni, byla ta charkovská, charkovská operace. A to se vracíme k tomu, co já říkám, manévrové uskupení. Ve chvíli, kdy Ukrajina může vést manévrovou válku, tak je mimořádně silná. Byla to právě ta manévrová válka v Charkovské oblasti, díky tomu, díky čemuž Ukrajina získala velkou část území. Poslední určitě týdny, měsíce čtete o tom i vy sám, že řada pozorovatelů konstatuje, že vlastně tanky jsou přežitkem doby, tanky nemají smysl, tanky jsou pouze, jenom, pouze a jenom kořist pro dževliny, ale to vůbec není pravda. Já si na pomoc vezmu generál Majorku, tam bych potrhl generál Majorku, nikoli generál Major, ale generál Majorku australské armády, Catherine Tuhy, která v roce 2019 krásně popsala situaci stran tanků. Ona konstatovala, že tanky je něco jako smoking. Hmm. Nepoužijete ho často, ale když ho musíte použít, tak ho ničím jiným nahradíte. A to je přesně ono. My jsme viděli ten první rok, že především ruská strana, kde ty ztráty byly katastrofické, opravdu přes tisíc, kolem mezi tisíce dvěma tisíci tanků přišla ruská strana e, v boji, tak oni je nepoužívali správně. Zatímco ty Ukrajinci jsou schopni z hlediska té vševojskové armády a manévrových sil je používat dobře a vhodně. Takže to je ta pozemní část. Oni se prostě a jednoduše nedostali k té manévrové válce. Určitě si řekneme proč, ale já bych chtěl uh, ukončit tu svoji, tu svoji analýzu uh, těch zisků. Le největším ziskem letošního roku Ukrajiny na bojišti není ta pozemní část, ale je námořní část. Hmm. Vemte si, první polovinu roku jsme neustále diskutovali o obilné dohodě. Slyšel jste za posledních několik měsíců dva, tři ohobilné dehodě, ano. neslyšel. Slyšel, ale jenom krátce a bylo to rychle vyřešeno. Tak, no právě hmm. proto, že Ukrajina, a to je největší zatím, největší vítězství, ukrajinské vítězství letošního roku, dokázala vytlačit ruskou černomorskou flotilu ze západní části Černého moře. Dokonce nad to, ta v úvozovkách námořní pevnost Sevastopol, dnes prakticky zeje prázdnotou. Oni rusové, i přesto, že mají Krym zdánlivě pod kontrolou, vystěhovali svoje, svoje, námořní, především hladinová plavidla mimo Krym a umístili je do relativně klidné Kubáně. Konkrétně v Novorosijsku je dneska, dnes je největší kotviště Černomorské flotily. No to je paradox. V době míru bylo kotviště černomorské flotily v Sevastopolu, dnes je v Novorosijsku. Tak to je paradox. Opravdu ta západní část Černého moře, díky ukrajinským schopnostem, ať už to jsou rakety jejich vlastní výroby Neptun, nebo především v posledních týdnech tolik zmiňované Storm Shadow či hmm. Scalp, způsobili, nechci říct katastrofu, ale oni zamezili ruské černomorské flotile vykonávat větší akce vůbec Černé moři notabene v západní části Černého moře. Konkrétně střela Storm Shadow, tuším v minulém týdnu nebo dokonce v tomto týdnu, zasáhla úplně novou loď hmm. ruského námořnictva, která teprve měla jít do vojskových zkoušek. Předtím zasáhly plavidlo určené k výsadkové plavidlo. Předtím ponorku diesel elektrickou. Čili je vidět, že ten efekt jednoznačně nastal a já konstatuji, a to je podceňováno, že to je zatím největší pozitivum z hlediska ukrajinské strany vedení ofenzivy tohoto roku. Takže není to ta jenom ta pouze pozemní ofenziva, která nicméně neskončila katastrofou. To tak není. Ale pravdou je, že očekávání byla větší. V tuto hmm. chvíli jsme zde měli sedět a měli jsme se o tom bavit minimálně o tom, že Ukrajina ovládla Tokmak a přerušila komunikační spojení s Krymem. Hmm. To se nestalo. Vy říkáte tedy, že ty úspěchy... Nějaké tam jsou, protože ono se právě, a to je možná ta uh, mediální zkrátka, nebo uh, vlastně nevím jaká zkrátka, že o tomhle tom se jako o úspěchu nemluví. To se bere jako něco, co je asi dané, nebo vlastně není to tolik vidět, protože nikde nejsou žádní vojáci, žádná linie se uh, zjevně neposunuje, tak možná je i složitější o tom mluvit a nějaké ty linie uh, kreslit, řekněme. Nicméně vytvrdíte, že tedy ty úspěchy tam jsou, ale jsou jinde, než uh, bychom čekali, bychom možná rádi viděli. Na druhou stranu o tom územním nějakém pokroku, nějaký pokrok tam je, drobný, byli analytici, komentátoři a tak dále, možná i vy, příliš optimističtí před tou protiofenzivou, co se těch možných úspěchů týče? Tak my jsme, nebo i já jsem vyhodnocoval možnosti. Ta možnost tam opravdu byla. Ta pravděpodobnost nebyla některak malá, ale nikdy jsem netvrdil, že je nějaká 70-80%, mm. že se povede prolomit tu velmi dobře budovanou ruskou obranou linii. Ukázalo se, že ruské fortifikační schopnosti jsou nechci říct mimořádné, ale jsou obstojné, ba velmi dobré. A to především, a to je ta věc, která se prokázala z ruské strany jako nejsilnější, minová pole. To budu hmm. opakovat dnes a denně. Minová pole rozhodla o tom, že ta ruská, pardon, že ta ukrajinská ofenziva nebyla tak úspěšná, nebo spolu rozhodla, jak, jak být měla. Já se totiž jsem dalek těch závěrů, vždy, když přijde na bojiště nějaká nová zbraň typu HIMARS, typu proti radarových střelm HARM nebo Patriotů, či Javelinu, v poslední době je raket Storm Shadow, nebo těch ATACMS, tak někteří analytici konstatují, že to je ta věc, která rozhodne válku. Tak to nikdy není. Ne neexistuje žádná zázračná zbraň. Je to kombinace hmm. schopností a použití, vhodného použití těchto zbroňových systémů k tomu, abyste dosáhlo svých úspěchů. Ale právě proto, všimněme se, jak to bylo. Ukrajina se nejdřív pokusila většími zbory napadnout tu obranou linii. To se nepovedlo právě díky e, hloubce, šíři a opravdu kvantitě i kvalitě min, které byly rozesety. E, viděli jsme i ty záběry, že byly poškozeny nějaká, nějaká americká bojová vozidla, pěchoty Bradley e, i nějaké, nějaké západní tanky. Nicméně, něco bylo pozitivum. Ve většině případů z nich posádka vylezla živá. To je ten velký rozdíl té západní školy a ruské školy. Ruské, ruská škola tanková většinou dopadne tak, že když je tank zasažen, tak vlítne věž a bohužel osádka zemře. Tak ta západní škola, tady vidíme to potvrzení, že je minimálně v tomto lepší. Ty tanky jsou těžší, i ty bojová vozidla pěchoty víc vydrží, ale ta, ta posádka zároveň je schopná z nich uniknout. A následně díky těm novým polím, museli Ukrajinci změnit taktiku a to odminování probíhá z větší části ručně, což je nesmírně pracné, nesmírně zlouhavé. Proto ostatně trvalo tak dlouho, než se Ukrajinci právě v tom směru na Tokmak prodrli tou první, tou první obranou linií. Takže ono to vůbec není jednoduché, a, ale na druhou stranu já tvrdím, vydržili, a to, je asi, to budeme asi také probírat, ochota Západu podporovat materiálními prostředky Ukrajinu, Plus ukrajinská morálka, tak Ukrajina má stále šanci na vítězství. Hmm. To je vlastně takové polooptimistické, řekněme, nebo takové realisticky optimistické, protože tam se tam je několik, když a kdyby a, a pokud. Zároveň vy tedy říkáte, že Ukrajina se k té manévrové válce nedostala právě kvůli těm minovým polím. Já se to chápu správně? No, kvůli té obrané linii. Kvůli té obrané linii. Byla jeden z hlavních součástí hmm. té obrané linii, ale byla velmi dobře vybudována. Ostatně někteří, někteří představitelé západních vojenských struktur hovoří o tom, že bylo zaminováno až 200 000 km čtverečních. To číslo je podle mého názoru vyšší, nicméně minimálně vyšší než je realita. Ovšem minimálně, abych to e, posluchačům, divákům přiblížil, bylo zaminováno území o velikosti České republiky. To myslím, že je vše říkající. Takže mm. když si to vemete, že to jsou tisíce, desetitisíce min, které v té oblasti jsou a vy je musíte e, nějak e, překonat. Ostatně, Všimněte si, jak už dneska nikdo nespekuluje, nediskutuje, my jsme tenkrát o tom diskutovali, byť já jsem zastával to stanovisko, že jednoznačně zatím stojí rusové odpálení Kachovské přehrady. Tady vidíte, jaký opravdu taktický, ba strategický význam pro Rusy to odpálení mělo protože Ukrajinci pořád nejsou schopni vybudovat zásadní předmostí, byť teď nějaké mají, na tom, na tom levém břehu e, Dněpru. Prostě a jednoduše ta krajina díky tomu je dodnes rozbahněná, nezamrzla, e, není možné těžkou techniku přesunout pouze obojživelnou a ano, je to e, důležité, že Ukrajinci jsou schopni v tuto chvíli držet nějaké předmosti, ale je to spíše taktické, taktické vítězství, tak, aby Herson nebyl každodenně ostřelován a tak dále, ale mám reálné pochyby o tom, že z tohoto směru by mohlo dojít k nějaké, nějakému fatálnímu úderu, protože jednoduše... Na rusko myslíte? Ano, protože hmm. jednoduše, na ruské vojenské síly v té oblasti, ano, protože jednoduše, zkrátka, zkrátka jednoduše, vy ty velké manévrové síly, ty těžké tanky a spol přes ten Něprin, tak jednoduše nepřepravíte. A chybí tedy... Uh... Ukrajině nebo té ukrajinské straně nějaká, nějaká výbava pro to, aby lépe odminovávala. Já jsem takové takové informace viděl, že právě i, i představitelé Ukrajiny uh, žádali proto o, o to, aby dostali ty, a myslím, že to byl jeden z těch prvních bodů, uh, o to, aby dostali více té proti odminovací techniky. Je to, jak říkáte, vzdušná převaha, to znamená uh, dodávky o něch slíbených a vizovaných v 16. Větší část odminovacích zařízení, a následně prostředky pro elektronický boj. To je důležitá věc. A tam je potřeba potrhnout, že Ruská strana vždy měla zkušenosti s elektronickým bojem, byla vždy schopná, a co se týče této oblasti, tak dodnes je ukrajinské straně nadřazena. Co se, co se myslí tím elektronickým? Rozumějte rušení, především dronů, které se hmm. nad tím bojištěm pohybují. Když jsme se tady o tom spolu, spolu v létě bavili tak si vybavují váš údiv a ano, zvednuté byste, obočí na témát drony. Jste, ano, ano, vy jste jsem říkal tehdy říkal, že Ukrajina má... Desítky tisíc dronů a přesně si vybavuji vaše jedno, myslím, levé zvednuté obočí, <laughs> které symbolizovalo udiv. údiv. Nicméně jste to nespochybnil a udělal jste velmi dobře, protože teď se jasně prokazuje, nikdo už o tom nepochybuje, že Ukrajina použila desítky tisíc dronů a používá to samé ovšem ruská strana. A ty prostředky elektronického boje mimo jiné jsou určeny právě k rušení těchto dronů e, za letu. A to je další věc, která vlastně mění, e, mění strukturu a systém války. Co prostě myslíte, že, že Ukrajina nemůže tyto desítky tisíc dronů? dobře použít právě kvůli tomu rušení ze strany Ruska. Ona je používá, ale část z nich prostě a jednoduše k cíli nedoletí, protože jsou tak právě myslím. zničeny ano, systémy proti, protivzdušného boje a v tomto případě elektronického. Ukrajina tím disponuje také, nicméně ne v tak dostatečné míře. To znamená, to je další věc. To je ta, to je ta třetí věc. Takže odminování, vzdušná převaha, elektronický boj. A konečně... Ukazuje se, že ukrajinské vojenské kapacity k výcviku nových vojáků nestačí a je potřeba i v této oblasti nadále pomáhat, což činí mimo jiné i Česká republika. Hmm. Takže to jsou ty čtyři hlavní oblasti, ve kterých je potřeba Ukrajině pomoci proto, aby se pokusila příští rok ten, ten konflikt zvrátit. Domnívám se, že do jara příštího roku nedojde v žádném případě k žádným mírovým jednáním, už jenom z toho prostého titulu, že prezident Ruské federace Putin potřebuje obhajit svůj mandát a určitě předtím, než budou prezidentské volby, podle mého názoru, v Ruské federaci nedojde k zahájení efektivního jednání. Ale víme dobře, že. Proto, aby jsme, nebo aby Ukrajina zahájila efektivní jednání, tak by potřebovala, a to je pravda, větší úspěch nebo ještě, aby prostě donutila to Rusko zasednout k jednacímu stolu. Protože to, co se děje teď, vypadá jako poziční válka, ne nepodobná pronice, to je válce, opotřebovávací válka, na kterou Rusko spolehá, Protože Rusko dokázalo, dokázalo postupně nastartovat nebo startuje svoji válečnou mašinérii, ono přišlo na nikoli válečnou výrobu, ale poloválečnou výrobu, je schopno něco nahrazovat, ne všechno, protože když si vezmeme, že Ruská federace za poslední rok bojů spotřebovala zhruba 10 milionů dělostřeleckých granátů a jejich, její průmysl je schopen vyrábět milion, v lepším případě, když bude nastartovan 2 miliony granátů, tak vidíte, že to nestačí. Na druhou stranu, a proto je důležitá ta dohoda se Severní Koreou, Hmm. Nikoliv kvůli novým zbraněným systémům, ale právě kvůli velkorážní munici, nebo munici jako takové, které Severní Korea má na skladech opravdu miliony kusů a je ochotná, schopná je Ruské federaci dodávat. Na, druhé stranu, na druhou stranu právě západním státům tato velkorážní munice, především velkorážní munice dochází tak, aby zásobovala, zásobovala ukrajinskou armádu a ty vojenské kapacity, protože nejsme ve válečném režimu, se u nás nastartovávají prostě a jednoduše pomaleji. Taková je realita. Takže to je to spolehání ruské strany na tu, na tu opotřebovávací taktiku. Na druhou stranu vidíme, že například Německo svůj válečný rozpočet uh, na dodávky na Ukrajinu zdvojnásobilo na příští hmm. rok. Spojené státy také nebudou stát stranou a Ukrajina se určitě, a to je to, co se domnívám, že je to podprahové, příští rok o ten průlom pokusí znovu. Uh, už jenom z toho titulu, že na konci příštího roku jsou prezidentské volby ve Spojených státech Americe. Ano. A Ukrajina neví respektive proti kandidát současného prezidenta vysílá do světa signály, že válku zastaví během, vy mě doplníte, nevím, říkal ano. 24 hodin. Ano, ano. Něco on, říká, on říká různé věci. Je otázka, jestli to nakonec bude Donald Trump. On to taky nemusí být Donald Trump. Byť se teď zdá, že to spíš asi bude Donald Trump, ten, který vyzve Joe Biden. A já jsem myslel prezident. tak Si to bude prezident, to samozřejmě nevíme. Ale, ale, ale co ani nevíme, jestli bude kandidát. Ani já nevíme. si myslím, že to je pravděpodobnost, která no. hraničí s jistotou, je to, že to kandidát no. bude. Ano. Já se domnívám, že ano. Uvidíme. Dané to v tuhle chvíli ještě není. Nějací proti tam jsou. Je otázka, jestli třeba nebude odsouzen, co se stane potom. Je otázka, jestli Joe Biden bude tím kandidátem demokratů. To taky není úplně jisté. Nicméně ty volby tam jsou. A vy jste to zmínil. Jsou tu ty věci, které Ukrajina potřebuje. Těch několik věcí jsme vyjmenovali, respektive vy jste je vyjmenoval. Neochladá ta podpora ze strany západních států. Vím, že jasně, Německo zvýšilo rozpočet. V tuhle chvíli se zdá, že Spojené státy také vytrvávají v té, v té pomoci. Na druhou stranu už je to dlouhé. Ty volby postupně budou ve všech státech a není to úplně populární. To je pravda, a na druhou stranu, když se podíváte na celkový, na celkový objem, tak pořád ta ochota nikterak neuvádá. Ale faktem je, že to břímě leží na bedrech Spojených států amerických. Vic jsme se přece zaznívalo a ne, ne nutně od vás, ale od, od řady řady. Um, i představitelů jednotlivých zemí, že ten, že ten úspěch té letošní ofenzivy bude proto, jak, jak vytrvá ta pomoc klíčový. Přesně tak. A, a to je otázka, jestli ten úspěch byl nebo nebyl, protože se na to zjevně dá koukat různými směry. Nebo to neúspěch. Na druhou stranu, že by došlo k nějakému velkému posunu, mimo to ty námořní síly to se asi taky říct. No ano, mluvíte o těch pozemních složkách, já ano. jsem řekl, ty námořní. A, a máte pocit, že tohle ti představitelé těch států dost, dostatečně. Vidí a dostatečně to rezonuje mezi těmi jednotlivými představiteli? Na další pochybnost to ví a vidí to oni. Proto ostatně generál Zalužnej velice srozumitelně vydal tu svoji zprávu, tu svoji komuniké pro, no, tuším, americký, jeden americký denník, kde konstatoval ty důvody ne toho neúspěchu, ale toho, proč nedošlo k proražení to je v těch všech tří stupňů ruské obranné linie. Co se týče odborných představitelů, tak oni moc dobře ví, že ta situace není jednoduchá, že pro veřejnost byla vykreslena v těch nejlepších světlech, tak, jak by bylo ideální, aby k tomu došlo, tak se nestalo, ale v tuto chvíli není vidět, že by ta podpora opadala. Já se domnívám, že proto, aby Ukrajina mohla ještě příští rok tu ofenzivu. Já nechci říct obnovit, ona pořád neskončila. Ona otázka, jak bude vypadat ta situace po té, co zmrzne půda, tak ano, je vidět z pozorování, že ta intenzita teď na chvíli ochabla. Nicméně není nulová, pořád pokračuje a je otázka, jak bude vypadat v zimě. Já nechci vyloučit, že když zmrzne země, tak může dojít k kopitovnému zahájení větších pokusů o prolomení, o prolomení té, té obrané linie. Ale přesto se domnívám, že kombinace těch faktorů, že Dlouhá válka prostě jednoduše hraje v neprospěch Ukrajiny. Hmm. A druhého důvodu, to jest prezidentských voleb ve Spojených státech s nejistým výsledkem, jak dopadnou. Protože i ti demokraté už po těch úvozovkách více než dvou letech, co jsou bude válka, dvou a půl letech, když bereme k konec příštího roku, budou vážit toho, jestli budou v takové míře štědře podporovat dál e, Ukrajinu. Takže kombinace těchto dvou faktorů určitě povede ke snaze. Tu válku, pokud možno rozhodnout, nebo minimálně prolomit obranou linii tak, aby byla ruská strana dostavena nebo dostána k tomu, aby se dostavila k jednacímu stolu. Takže domnívám se, že i příští rok bude ještě z hlediska té války intenzivní. Hmm. No tak. Uh... Vzhledem k tomu, že jsme vlastně nedošli k žádnému závěru zatím, tak asi, se, asi je třeba očekávat, že bude intenzivní, protože jediná alternativa je ta dohoda. A vy, jak jste sám řekl, že před ruskými volbami uh, to asi není možné. Zároveň Ukrajina ne, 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 nedosáhla těch, těch posunů, které by potřebovala, aby měla nějakou vůbec pozici v tom jednání. Zopakuju ty dva faktory. Výdrž západu ve vojenské podpoře Ukrajiny a morálka. Oba hmm. dva faktory pořád jsou velmi dobré oba faktory pořád neutuchají. Není to pravda, že by v tuto chvíli měly váznou dodávky munice na Ukrajinu. Tak to není. A to, co jsme ještě nezmínili, jsme se bavili o těch manévrových uskupeních, které by měly přijít na řadu. Vy z Charkovská oblast vidíme, jak relativně jednoduše za malých strát došlo k znovu dobití velké oblasti. Ony manévrové svazky, které byly vybudovány, těch 12 mechanizovaných brigád, o kterých jsme se bavili naposled, nebyly rozprášeny. To znamená, my se nebavíme o tom, že Ukrajina bude potřebovat tisíce nových tanků, tisíce nových bojových vozidel pěchoty typu Bradley a Spol. Tak to není. V tuto chvíli se bavíme především o munici a ano, nových prostředcích boje typu elektronického boje, vybudování vzdušné hmm. převahy těch F-16 a Spol. Takže to není tak, že se bavíme o tom, že budou muset být nahrazovány veškeré tyto manévrové uskupení. Ty pořád existují. Akorát nedostali příležitost naplno dostat se do boje. A které tedy teď, které pozice řekněme, jsou teď tak ty klíčové na té na té frontě, se asi říct použít slovo fronta, kde jsou ty hlavní těžiště, těžiště asi, ano, bojů. těžiště z těch bojů, ano, ano, Ukrajina a teď se to ukazuje, že to byl ten hlavní směr útoku, se snaží opravdu přetnout ten koridor mezi ruským mezi ruskou federací a mezi Krymem, což strategicky byl i vlastně logický, logický cíl. My jsme se minule, když jsme spolu bavili, bavili o těch možnostech, jedním z nich právě jsme zmiňovali ten útok, útok směrem k moři, což se nakonec prokázalo, protože ve chvíli, kdyby došlo k přerušení těch komunikačních liní, tak ten Krym by byl opravdu velice těžko hmm. ubranitelný pro Ruskou federaci z hlediska budoucího. Takže tam se Ukrajina nadále pokusí, pokouší prorážet. Naproti tomu v Doněcké a Luhanské oblasti se snaží v tuto chvíli Ruská federace dobít to území v těch hranicích těch samozprávných krajů, tak, jak byly připojeny v úvozovkách Ruské federaci. Proto vidíme ty mohutné boje o Avdějivku. Mimochodem to město není tak úplně bezvýznamné, jak se občas můžeme dočíst. Pro vaši ilustraci centrum centrum tohoto průmyslového městečka, známého Koksárnou velkou, je od Doněckého letiště 7 km. 7 kilometrů a od centra Doněcku je to 15 kilometrů, To znamená, to je menší vzdálenost než mezi Pardubicemi a Hradcem Králové. Mhm. Takže vidíte, jak, jak, blízko blízko to město leží, frontové linie, respektive Doněcku, který je deklarován jako součást Ruské federace, a jako jasný, jasný, jasná bašta těch proruských separatistů a proruských jednotek. Takže to úplně bezvýznamné není. A Ruská federace se pokouší o to, byť za nezměrných obětí. Opravdu ty oběti jsou velké. Začíná to pomalu připomínat bitvu o Bachmut. To jsou opravdu oběti, které jsou v tisících padlých vojácích během relativně krátkých časových úseků. Takže to jsou ty dvě těžiště. Ten, hmm. ten, ten Doněcká a Luhanská oblast ze strany uh, Ruska, které se snaží tlačit, a pak je to uh, ze strany Ukrajiny právě uh, pořád snaha vybudovat uh, nebo zautočit na ten tokmak, dojít k tomu tokmaku hmm. co nejblíže. Plus uh, toho předpolí na levém břehu Dněpru. A vy tedy, vy tedy čekáte, že nebo uh, nevylučujete, je možné, že. Uh, boje znovu se rozhoří více během těch dalších měsíců, až právě zmrzne půda a bude jednodušší přesouvat, přesouvat ty jednotky a možná i dorazí nějaká, nějaká ta další pomoc ze strany západních států nebo jiných. Tak dá se očekávat tedy, že to nebude tak, že by bylo klidných několik měsíců, než přijde další ofenziva někde příští, nevím, duben, květen, ale že to bude spíš tak, že prostě... Uh, to, to, bude se rozhořovat a uhasínat, jak, jak, se bude zdát. Myslím si, že nebude takový klid, jak si někdo představuje. Na druhou stranu samozřejmě v situaci, kdy, když máte výstroj, která je dvakrát těžší než letní výstroj, brodíte se po kolena v bahně, těžká technika neprojede, tak sám cítíte, že ta intenzita těch bojů nemůže být taková, jako v červenci za sluného dne. Hmm. Prostě taková je realita, obzvláště teď, v době té Rasputice, která začíná, která je v, na Ukrajině v tuto chvíli e, přítomna. Takže, takže určitě e, pro ty větší e, operace by mělo dojít ke zmrznutí půdy, ale e, ta intenzita samozřejmě bude záležet. Ale domnívám se, že nebude tak malá, jak si někdo představuje. Protože Ukrajina ví, že čas je její nepřítel a čas hraje v jejich neprospěch. A že to okno se příští rok opravdu e, bude zavírat. Hmm. Takže Ukrajina má reálně ten rok a myslím, že to možná bude skoro přesně rok, na to, aby uh, asi ne vyhrála, ale, nebo možná i vyhrála, ale prostě nějaký zásadní úspěch ukázala. Prezident Putin na devší pochybnost chtěl dobít celou Ukrajinu. Ta válka je velká. Ta válka opravdu to je velká konvenční válka největšího druhé světové války. Ukrajinci jsou znázorňováni jako neonacisté, jako lidé, kteří chtějí uh, ohrozit celistvo Ruské federace. Prezident Putin nemohl strpět to, že byl tak potupen. Proto, ostatně, Pregožin již není mezi živými, jsem o tom skálopevně přesvědčen. Hamás svá velitelská logistická stanoviště má pod nemocnicemi, pod školami. No ne, tak to pak ale nemá smysl, že na diskuse, když máte no, prostě no, situaci, kdy vám určité uskupení vejde do domu, sváže vás jako rodiče hmm. a před vámi. Uříznou hlavu pětiletého dítěte. Nic takového se stát nemůže, ale nic takového se ani nestane. Hmm. Izraela, to musíme uh, divákům dvakrát potrhnout, nepoužije svůj jaderný arzenál, který na tomhle hmm. nepřiznal, na pásmo gazy. Čína vždy na prvním místě má zájem pro sebe sama, o sebe sama. Čili budoucnost Tajvanu je uh... nejistá. My jsme tady brali mír jako absolutní samozřejmost. Hmm. Teď vidíme, díky především konfliktu na Ukrajině, teď i v Izraeli, že to vůbec samozřejmost není, že si ji musíme vážit, že za ní musíme bojovat, ale co s obětou.